Já vás jí tam u dalších videa, a tentokrát to bude rozbor traileru na film Balerína. Tento film je můj velmi očekávaný film, už jsem o tom mluvil ve filmových novinkách, konkrétně i v tom posledním díle, kde jsem říkal, že ten trailer co nevidět vyjde a taky, že vyšel. A vzhledem k tomu, že to je můj velmi očekávaný film, tak jsem si řekl, že na to udělám samostatné video, kde prostě tento trailer konkrétně detailně rozeberu. Pokusím se o to. Tento trailer tady nebudu pouštět, ale budu tady ukazovat pouze obrázky z toho traileru. Takže doporučuji, abyste si ten trailer nejdřív pustili sami a potom se koukli na toto video. Jinak mimochodem o tomto filmu už jsem věděl hodně dlouho, pokud se podíváte na moje třeba druhé video, které jsem vydal celkově na tomto kanále, tak to jsem vydal o herečce Anide Armas a tam jsem ukazoval její plánované filmy. A jeden z nich je tam právě ten film Balerína. V češtině se to bude jmenovat Balerína ze světa Johna Vika, pokud to teda nějakým způsobem ještě nepřejmenují, ale mi to ani nevadí, že to tam je takhle doplněné. Aspoň každý bude mít jasno, že se jedná o ten svět Junavika. Takže v tomto videu konkrétně rozebereme ten trainer, ale ještě takhle na začátek jsem vám tady chtěl určitě říct něco o dubbingu. Zde můžete vidět můj osobní návrh na dubbing. Je to pouze můj osobní návrh a nikde není zaručeno, že to takto bude, ale samozřejmě bych si strašně moc přál, kdyby to právě takto bylo. To nejdůležitější dubbingové spojení je za mě, aby vyšla na Anu de Armas daberka Zuzana Ščerbová. Ta je za mě naprosto perfektní na tuto herečku. Pokud se podíváte třeba na film Blondinka, tak tam předvedla naprosto fenomenální výkon a byl bych strašně moc rád, kdyby se povedlo právě znovu obsadit Zuzanu Ščerbovou na Anu de Armas, protože to je za mě jedno z nejlepších dubbingových spojení. Další dubbingové návrhy tam můžete vidět Martina Stránského na Normana Riduse. Tam určitě bych taky doporučil toto obsazení. I vzhledem k tomu, že Zuzana Ščerbová a Martin Stránský se znají z divadla, pokud se nepletu, takže to by bylo naprosto skvělé, kdyby tam právě dabovala tato divadelní dvojice, že jo, přímo i ve filmu. A potom na Katalinu Sandinu Moreno bych navrh Terezu Chudobovou, na Gabriela Bardneho Pavla Trávníčka, na Anne Parilaut Nelu Boudovou, a na Sharon Brevstr Janu Strikovou. To je za mě asi to nejhlavnější, kdyby se povedlo, tak bych byl strašně moc rád. Co se týče k Janu Reevese, tak toho deboval Marek Libert v Johnovi Vikovi, takže tam bych klidně nechal Marka Liberta, ale samozřejmě dost lidí má rádo i Michala Dlouhýho, takže tam by mi nevadilo, jestli by to byl Marek Libert nebo Michal Dlouhý. A pak samozřejmě Ludvík Král, Pavel Rímský a Zuzana Skalická, to bych samozřejmě nechal, protože ty postavy se tam budou vracet. Ale jak říkám, nejdůležitější za mě dubbingové spojení je, aby vyšla na Anu de Armazu za naštěrbová. To je naprosto skvělý a kež by to tak vyšlo, pokud ano, budu strašně moc rád. A teďka už jdeme konkrétně na ten trailer. Vždycky můžete vidět na tomto jednom obrázku čtyři konkrétní obrázky z toho traileru. Takhle jsem to tady vyskládal. Snažil jsem se tady dát co nejvíc obrázků, takže na začátku toho traileru jsme tam mohli vidět právě malou tu Eve, která vlastně asi přišla o nějakého člena rodiny a kouká se tam vlastně na tu balerínu, na tu hračku a potom vlastně Winston se jí tam zeptá, jestli by e, nechtěla nějakým způsobem se naučit to tancování. Naprosto skvělý, jsem rád, že vlastně e, to bude mít i takovýhle background v tom smyslu, že tam uvidíme přímo toho Winstona, bude trošku omlazený, by mi připadalo. Digitálně asi ne, ale myslím si, že dost zapracovali, bylo to tam vidět, že vypadal o dost mladší, což je logický a jsem za to strašně rád, že vlastně ten Winston bude zakomponovaný i do tady toho začátku té baleríny. Tady můžeme vidět opět toho Winstona dole v level. Potom můžeme vidět, jak vlastně ta Eve s ním jde vpravo dole a nahoře přímo jsme mohli vidět tu malou Eve. Ta malá Eve, jak tam byla, ta herečka vypadá hodně podobně, právě jako Anade Armas. V tom obličeji to přímo bylo vidět, prostě ty oči. To bylo naprosto skvělý. a jsem rád, že vybrali takovou herečku, která vlastně vypadá hodně podobně jako Anade Armas jakoby v mládí. Že jo? A napravo už můžeme vidět Anade Armas teďka v současnosti. A tady můžeme vidět tu herečku, na kterou bych si přál, aby ji debovala Jana Striková. Na levo můžete vidět dole opět tu balerínu, napravo je tam přímo už ta Ana de Armas, jak nahoře, tak dole. Snažil jsem se tady dát co nejvíc obrázků z toho traileru, ale jak jsem říkal, nejlepší je, abyste si ten trailer sami pustili nejdřív a potom až se koukali na toto. A vlastně jsme tady mohli vidět i tu Angeliku Hustun, která tady hraje tu ředitelku a tam vlevo dole byl vidět i John Wick, takže už tam byl takový malý náznak toho, že tam bude o tom si pak ještě ke konci řekneme. Napravo můžeme vidět přímo výcvik té Eve Makaro, která vlastně tady se bude něčemu učit a bude se vzdokonalovat, což je naprosto skvělý a strašně se mi líbí ty bojové sekvence. Nahoře vpravo můžete vidět, jak se učí se zbraní, potom vpravo dole přímo tělesný souboj, takže naprosto skvělý. Tady můžeme vidět nalevo nahoře záběr na město, vlevo dole můžeme vidět opět nějakou arénu, kde vlastně ta Eve, já nevím, jestli mám vždycky říkat jako tu herečku, tu Anu de Armas nebo tu postavu, ale ono je to v podstatě jedno, prostě ta Eve tam se snaží bojovat s někým, je to v aréně, vypadalo to skvěle, celkově ty akční scény jsou na skvělé úrovni, stejně jako v Junovi Vikovi, takže není poznat, že by to byl nějaký jakoby nižší rozpočet, ba naopak, zdá se mi, že co se týče rozpočtu, je to možná stejný nebo i lepší. Takže to je naprosto skvělý. Napravo nahoře můžeme vidět Lance Redika, který vlastně tady bude naposledy vidět ve filmu a to z toho důvodu, že ten herec bohužel zemřel. Ale povedlo se tenkrát ještě natočit právě tu jeho roli i do tohoto filmu, takže bohužel teda pravděpodobně toto bude jeho poslední film, ve kterém ho uvidíme. Takže uh, nedá se nic dělat, jo, ale jsem rád, že, že tady ještě bude vidět v tom filmu, takže na to jsem taky zvědavý. Vpravo dole to taky ta Anna De Armas k němu právě šla. Tak tady můžeme vidět opět nějakou výzbrojárnu, prostě jsou tam zbraně a Anna De Armas si potom něco tam zkouší. Vpravo nahoře můžeme vidět Vinstna, který prostě vypadá skvěle. Já jsem rád, že ten Ian McShean tady prostě bude mít, zdá se, docela větší roli což jsem rád a určitě bych byl rád, kdyby tam byl co nejvíc. No a tady už můžeme vidět trošku té zimní atmosféry, můžeme tam vidět auto, jak projíždí nějakým zasněženým městečkem nebo vesničkou. Vlevo Dole můžeme vidět Anude Armas, jak se tam ukázala, kde se otevírají dveře. To vypadá naprosto skvěle, ten záběr, prostě jak je to úplně uprostřed, jak je to všechno nakomponovaný, úplně skvělý. Takže to je fakt jako na oči velmi krásný záběr. Vpravo nahoře můžeme vidět, jak se Anade Armas dívá na nějakou operu. Jsou tam baletky, takže to bylo taky skvělý. Vpravo dole můžeme vidět opět zasněženou krajinu. Tak, tady můžeme vidět opět Anu de Armas, která vlastně tam je na nějaké diskotéce. Vpravo dole je ten Norman Reedus. Jsem zvědavý, jakou tady bude mít roli. Doufám, že tady nebude mít nějakou vedlejší roli, ale snad ne. Takže na to jsem mega zvědavý. A jak jsem říkal, kdyby prostě toho Normana Reedusa se deboval Martin Stránský a Anu de Armas, Zuzana Ščerbová, bylo by to za mě naprosto skvělý, tyjo, cash by to tak vyšlo, ale fakt za mě je určitě nejdůležitější, aby vyšla ta Zuzana Ščerbová na tu Anu de Armas, pokud se to povede, tak budu strašně šťastný. Vlevo nahoře můžeme vidět nějakého zabijáka asi, pravděpodobně, a vlevo dole přímo ty baletky z té opery. Tak, tady můžeme vidět opět Anu de Armas vlevo nahoře, jak se tam baví, a pravděpodobně je to ten herec Gabriel Byrne, který je taky skvělý, viděl jsem s ním hodně filmů a na toho jsem navrhoval Pavla Trávníčka. Jeho obvykle spíš daboval Pavel Rímský, ale ten tady v tomto filmu dabuje Jana Mekšína, takže podle mě by bylo nejlepší, kdyby právě Gabriela Barneho daboval Pavel Trávníček. Bylo by to skvělý, bylo by to trošku osvěžení zase, a strašně by si to přál a jsem zvědavý, jakou tady bude mít roli, ale doufám, že tam nebude mít úplně nějakou malinkou roli. Vzhledem k tomu, že byl vidět i v traileru, tak si nemyslím, že by měl nějakou malinkou roli, takže těším se na tohoto herce. No a vpravo nahoře opět nějaký záporák. Tak tady můžeme vidět zajímavou scénu, kde vlastně proti sobě útočí voda a oheň. A jsem zvědavý, kdo vlastně zvítězí, jestli voda nebo oheň. Voda je v podání Anede Armas, oheň v podání záporáka a zajímavé je, že tato scéna se točila určitě v Česku, pokud to nevíte, tak film Balerina se natáčel z části i v České republice, takže to je taky zajímavé a o to víc je to pro nás jako Čechy, myslím si zajímavější tento film, aby jsme na něj zašly do kina, takže naprosto skvělý a jsem zvědavý, jestli tam poznám přímo ty scény, které se natáčely v Česku, ale tato konkrétní scéna, která vlastně je taková typická, vidíte tam ty budovy, ty kostky, že jo, ty dlažební kostky, to je docela typický pro Česko, takže naprosto skvělý a tato scéna krásně barevná, nasvětlená, fakt jako těším se na to. No a tady můžeme vidět, právě ke konci traileru nám ukázali, že tam opravdu bude John Wick. To není žádné jakoby překvapení, to o tom jsme věděli, ale jsem rád, že ho přímo ukázal i v tom traileru. E, strašně se mi líbí, že to má takovou atmosféru jakoby e, zimní, že tam je hodně zimních lokací, takže to je skvělý. A jak tam přijížděl ten vlak a potom tam přišel ten John Wick, to bylo taky skvělý. Celkově se mi líbí ty fight scény, Anna De Armas je skvělá, dala do toho všechno fakt, jako je vidět, že prostě se to všechno učila, že do toho obětovala prostě spoustu času, energie, je to na tom vidět. A vlastně škoda, že ten film byl odložený, protože původně jsme se ho měli dočkat už letos. Nakonec ho uvidíme teda až příští rok a to konkrétně v červnu. Myslím si, že na začátku června příští roku to bude. Takže já jsem na tenhle film strašně zvedavý. Byl bych hodně rád, kdyby měl tento film i kinodabing, ale to asi spíš ne. Ale jak říkám, i kdyby teda neměl kinodabing, tak mi jde o to, aby právě na Anu De Armas vyšla ta Zuzana Ščerbová. O tom mi jde nejvíc a pokud se to povede, tak budu fakt jako spokojený. Takže tohle by byl za mě asi rozbor tohoto traileru. Dal jsem vám tady spoustu obrázků přímo z toho traileru, jak jste mohli vidět. Snažil jsem se tady fakt vybrat spoustu obrázků. Vždycky na ten jeden slide jsem dal čtyři obrázky z toho filmu aby jsem to nedával jeden obrázek na jeden slide, to by bylo zbytečný, ale takhle jste to mohli vidět víc, jakoby obrázku na jednou. Takže, tak, ale jak jsem říkal, doporučuji podívat se na ten trailer sami, abyste si na to udělali vlastní názor, abyste viděli kompletně ten trailer. Já pro toto video jsem to pouze udělal Formu obrázků. Nedělám to tak, že bych pouštěl trailery. Jednou jsem to tak sice dělal, ale ono to zase v mém podání nebylo tak, myslím si, zajímavé. Takže pro mě je osobně lepší takhle dělat ty rozbory z těch obrázků, z těch trailerů. Ale samozřejmě doporučuji, abyste si to sami pustili. Takže mi do komentářů určitě napište váš názor na tento film. Já si to strašně rád přečtu. Jsem hodně zvědavý, jestli vás tento film bude bavit, nebo co po případě říkáte na tento trailer a jestli se na to těšíte, nebo obecně jak máte rádi, John Wickse já ty čtyři filmy mám mega moc rád. Ten prequel Continental jsem ještě neviděl, protože nemá český dubbing. To je ten seriál, že jo? Ten Continental. A pak myslím, že ještě chystají nějaký seriál jako sequel a do toho si myslím, že se chystá ještě John Wick 5, ale tam jsem fakt zvědavý, jak to navážou s tím Johnem Wickem, protože po těch událostech čtyřky to bude hodně zajímavý, jako jak to udělat, že jo. Takže na to jsem mega zvědavý. Každopádně teda, jak jsem říkal, tahle ta balerína se odehrává mezi třetím a čtvrtým filmem, takže logicky tam je to všechno v pohodě. Takže takhle na závěr moje zhodnocení. Já jsem z tohoto traileru strašně nadšený. Líbí se mi ta hudba, líbí se mi ten střih, ta akčnost, celkově ta paleta barev. Je to prostě úderný, má to tempo, má to i nějakou emocionální stránku na začátku. Takže za mě naprosto skvělý. A na Armas je jedna z mých nejoblíbenějších hereček. A o tom dubingu jsme se tady už taky bavili, to jsem už tady říkal, takže to nebudu opakovat. Takže to by bylo za mě všechno. Napište mi do komentářů váš názor na tento film a jak se na to těšíte. Tak jo, pokud se vám toto video líbilo, budu strašně moc rád, když dáte like a odběr. Já si toho moc vážím a zase se na vás budu těšit někdy příště. Tak jo, mi se hezky, loučím se a ahoj.